Dobrý den, přátelé, vítám vás u videa, který se bude zabývat dneska tentokrát stereometrií. Dostal jsem do poradny takový jako velmi zajímavý příklad, tak jsem si říkal, že na něj natočím video. Naším úkolem je najít stranu nebo vyjádřit stranu, délku strany, pravidelného čtyřstěnu, když známe jeho objem. Jo? Tak, co to je čtyřstěn? Čtyřstěn je pravidelný čtyřstěn je jehlan, který se skládá ze tří rovnostranných trojúhelníků. Já vím, že to tak není, nevypadá prostě, ale tenhle ten obrázek, jako jsem se snažil nakreslit posledních 10 minut, a je to nejlepší, co jsem vyplodil. Jo? Takže představte si, že každý z těchto trojúhelníků je rovnostranný. Jo? A ono to nakreslí v perspektivě, takže to není až tak úplně jako blbě. Jo? No a že tři rovnostranné trojúhelníky tvoří jehlan, jo? A my máme určit, jak dlouho bude mít ten jehlan, ten čtyřstěn, jako stranu, že jo? Když známe objem, jo? Tak celý fígl tohohle z toho příkladu spočívá v tom, že ten objem se dá vyjádřit, vypočítat jako úplně jenom jako funkce té strany A, jo. Takže to, co my uděláme, je, že si vyjádříme ten objem, jo. Jinými slovy spočítáme, vymyslíme vzoreček, jak spočítat objem, jo. Pokud bychom měli zadaný Ačko, a pak z toho to Ačko vyjádříme, jo. Tak, tadyhle jako je obrázek, že jo. Ten obrázek, říkám, je to to nejlepší, co se mi povedlo udělat, takže jestli se vám nelíbí, tak je mi to líto, ale prostě nic lepšího neumím. A čili, když chci počítat objem, já už tady nebudu psát, že to je čtyřstěn, no, ale obecně prostě objem jakýhokoliv, že jo, tělesa, prostě, který má nějakou základnu a jde do špičky, že jo, tak to se spočítá jako 1/3, že jo, S podstavy krát výška, jo. Kdyby to byl nějaký hranol, že jo, to znamená, nešlo to do špičky, šly rovnoběžně ty stěny nahoru, tak by to bylo jenom S podstavy krávíčka. Jo, ale když je to jehlán, tak to je 1/3 z toho. To samé, když máte třeba válec, že jo, tak ten se spočítá objem válce je plocha podstavy krávíčka. A když máte objem, chcete objem jehlanu, že jo, tak je to se plocha podstavy krávíčka lomeno 3 nebo krát 1/3. Jo? Když budete mít jakýkoliv těleso, který prostě bude mít nějakou podstavu a bude mít nějakou výšku, jo, a půjde do špičky, tak prostě objem spočítáte jako S podstavy krát ta výška, tentokrát je tady, on to není výška, jak je to vysoký, lomeno 3, jo? Tak, to si můžete pamatovat. A OK, takže jdeme na počítání podstavy, nebo počítání tadyhle objemu, jo. Čili budu potřebovat znát S podstavy, jo, to znamená obsah podstavy, což je obsah rovnostranného trojúhelníka, a pak budeme muset spočítat nějakou výšku, jo. Tak, prosím vás, jak to je, ne? Tak když potřebuji obsah rovnostranného trojúhelníka o straně A, že jo, tak to udělám pomocí Pythagorovy věty, ne? To znamená, tohle je A, tohle všechny strany jsou Ačko, to znamená, že tohle je A půl a tohle je ta neznámá výška, že jo, kterou potřebuji na to, abych spočítal obsah trojúhelníka, protože obsah trojúhelníka se spočítá jak? A krát výška na stranu A, že jo, lomeno 2, jo? Takže stranu A už máme, výšku spočítáme jak? Pomocí Pythagorovy věty, ne? Z tohohle z toho trojúhelníka. To znamená, výška na druhou je A na druhou minus A lomeno 2 to celý na druhou. Jo, proč? Jo, protože Pythagorova věta říká, součet čtverců nad odvěsnami je roven čtverci nad přeponou. Že jo? To znamená, tohle na druhou plus tohle na druhou je tohle na druhou. Čili když chci tohle, tak je to tohle minus tohle. Jo? Tak, no. Jo, a to je teda co, že jo? Tu je teda, nebo já to napíšu takhle, jo? Takže výška na druhou je A na druhou minus A na druhou lomeno 4, což je 3/4 A na druhou,
jo? Čili když budu chtít tu výšku, že jo, tak výška bude odmocněna z tohohle, ne? Tak to bude odmocněna ze 3 lomeno 2 krát Ačko, jo? A mám výšku. Když chci znát obsah toho trojúhelníka, no tak mám výšku, Ačko už znám, že jo? Respektive to je to, co chci tu výšku, chci ten obsah vyjádřit pomocí Ačka, takže to tam prostě dosadím. Takže S rovnostranného trojúhelníka je Ačko krát výška na stranu A, což je odmocněna ze 3 lomeno 2 krát A lomeno 2, jo? Tak jestli se nepletu, tak to je odmocněna ze 3 lomeno 4 krát A na druhou, jo? No, takže teď konc máme spočítanou podstavu, jo? Plochu podstavy v závislosti na Ačku, jo? A teď konc akorát bude stačit dopočítat výšku. No a jsme v podstatě hotoví, jo? Tak, no. Já si to tady napíšu, že SP, S podstavy je odmocněna ze 3 lomeno 4 krát A na druhou, jo? Dobrá, zbytek mažu, protože to nebudem potřebovat. Jo, nebudem potřebovat, budem to potřebovat. Tak, jdeme přemýšlet, jo? Tadyhle jakhle nějak, že jo, jako je vejška, jo, toho jehlanu. Tadyhle je nějak dole posazená, jo, a my bychom asi potřebovali vědět, jak je teda dlouhá, že jo, nebo jak je vysoká ta vejška, a budeme k tomu potřebovat to, že budeme potřebovat vědět, kde má patu, jo. Tak já teďkom řeknu, že ta pata té vejšky je v těžišti toho trojúhelníka, jo? A za chvilku vysvětlím proč. Tak to domaluju, jo? Proč? No, protože ten vrchol toho jehlanu je přesně symetrický, když tak koukám ze zhora, stejně vzdálen od všech těch třech stran, jo? Od téhle strany musí být takhle stejně jako od téhle, stejně jako od téhle. No a to je jediný bod a to je těžiště. Proč? Protože je to rovnostranný trojúhelník, jo? Protože výška v rovnostranném trojúhelníku je stejná jako těžnice a je stejná jako osa strany nebo osa úhlu, jo? Tadyhle jsou všude pravý úhly, že jo? Tady, tady a tady, jo? Takže tenhle to těžiště je přesně nad středem toho trojúhelníku, jo? Podstavy. No, a my vlastně teďkonc už jednoduše z Pythagorovy věty, že jo, zase vypočítáme tu výšku, jo, a co k tomu budeme potřebovat? No, budeme k tomu potřebovat tuhle tu stranu A, že jo, to víme, že je Ačko, protože to je pro všechny ty strany toho jehlanu jsou Ačko, a budeme k tomu potřebovat tuhle tu část té výšky, že jo. Nebo respektive té těžnice, jo. Tohle celý je výška, že jo? Tohle odsaď až sem je výška, protože je to rovnostranný trojúhelník, tak výška je stejná jako těžnice, jo? A protože tadyhle máme těžiště, že jo? Ty těžnice se protýkají těžiště. Ale co je na tom podstatný? Těžiště dělí tu těžnici, že jo, v poměru 2:1, jo? Když bych to rozdělil na tři části, na třetiny, tak tady je 1/3 délky a tady jsou 2/3 délky. Čili já když vím, jak dlouhá je ta těžnice, a to vím, protože ta těžnice je výška, a výšku jsme si tady právě spočítali. Ne, tady ne. Kde jsme si spočítali výšku? Tadyhle jsme si spočítali výšku, že jo? Tak i vím, jak dlouhý teda je tohle, jo? A když vím tohle, a vím tohle, tak zase z Pythagorovy věty, že jo, tadyhle je pravý úhel u paty té výšky, dopočítám teda tu výšku, kterou výšku, a teďkonc, no, tohle je jedna výška, že jo, a tohle je jiná výška, takže já tuhle tu výšku nebudu značit jako V, jako V, ale budu to značit jako H, jo? H, a tudíž bych tadyhle měl to taky označit jako H, jo? S podstavy krát H. No, tak dobře, tak jdeme na to, takže nazvěme si toto třeba, já nevím, X, jo? Tak kolik je X? No, X je
dvě třetiny z té výšky, že jo? Takže dvě třetiny krát odmocnina ze 3 lomeno dvěma krát a. Tak to je x, jo? Tak dvojky zkrátím. Takže to je odmocnina ze 3 lomeno třema krát a, jo? Tohle je Ačko, že jo, tak zase napíšu Pythagorovu větu pro tenhle trojúhelník. To znamená h na druhou plus x na druhou je a na druhou, jo? Neboli h na druhou je a na druhou minus x na druhou. Tak. A. Tohle, tak. Tu výšku si pro jistotu ještě někam opíšu. Výška je odmocněna ze 3 lomeno 2 a. Fajn, tohle už smáznu, to nepotřebuju. Tohle už jsem si teďkonc taky napsal, takže tohle taky nepotřebuju. Fajn. A píšu tu Pythagorovu větu pro tenhle centrouhelník, jo? To znamená h na druhou se rovná a na druhou minus x na druhou. A x je odmocněna ze 3 lomeno 3 a to celé má být na druhou, jo? Takže h na druhou je a na druhou minus odmocněna ze 3 na třetí, odmocněna ze 3 na druhou je 3, 3 na druhou je 9 a na druhou, což je a na druhou minus 3 děleno 9 je 1 třetina minus 1 třetina a na druhou, což jsou kolik? 2 třetiny a na druhou. Je to tak? To znamená, že to háčko po odmocnění je odmocněna ze 2 třetin krát a. Jo? Mám háčko a můžu vypočítat ten objem, že jo? Tak. Smáznu, ať tady mám prostor. A jdu na to, ne? Takže objem se vypočítá jako 1 třetina krát S podstavy. S podstavy mám tady, jo? To znamená odmocnina ze 3 lomeno 4 krát A na druhou krát háčko a háčko mám tady. A to je odmocnina ze 2 lomeno 3 krát A. No, tak teď si to už akorát trošinku upravím. Odmocnina ze 3 a odmocnina ze 3 se zkrátí. A mám tady 1 dvanáctinu krát odmocnina ze 2 půl zůstane nahoře, takže já napíšu odmocnina ze 2 lomeno 12 krát a na třetí. Jo? Tak, tohle to je vzoreček, teď jsme právě odvodili vzoreček pro objem pravidelného jehlanu, pravidelného čtyřstěnu, což je jehlan, který má za podstavu i za stěny rovnostranné trojúhelníky. Takže když známe Ačko, stranu toho jehlanu nebo toho trojúhelníku, tak takhle se vypočítá objem. Jo? A my jsme chtěli, ta úloha byla zadaná tak, že známe ten objem a máme za úkol vypočítat tu stranu. Jo? Čili co potřebujeme udělat, je potřebujeme vyjádřit z tohohle toho vzorečku to Ačko, že jo? To znamená, vynásobím to 12 a vydělím odmocninou ze 2, takže dostanu, že a na třetí se rovná 12v lomeno odmocnina ze 2, že jo? A teď bych to potřeboval odmocnit třetí odmocninou, jo? Takže dostanu, že Ačko rovná se třetí odmocnina ze 12v lomeno odmocnina ze 2, jo? No, prosím vás, tohle je, mně se tomu se ještě nelíbí, já bych to chtěl nějak asi upravit, jo? Tak, no, anebo se to taky může klidně takhle nechat, jo? Ale tyjo, nelíbí se mi to. A, tak, jak bychom to upravili? Mohli bychom dát tu odmocninu, jo, to bychom mohli, ne? Hele, co? Ještě než to tadyhle odmocníme třema, tak to usměrníme, jo? To znamená krát odmocnina ze 2 lomeno odmocnina ze 2, to znamená nahoře dostaneme 12 odmocnin ze 2 krát V lomeno 2, že jo? Což je 6 odmocnin ze 2 V, to je A na třetí, jo? No a teďko bychom to teda potřebovali nějak. Šestka je dvakrát tři, že jo? No,
No nic. Takže bychom to napsali jako 3x. Ale jo, hele, tohle je dobrý. Šestka je 3x2, že jo, krát odmocněna ze dvou, to tam nechám, V, že jo. A odmocněna, teda dvojka je odmocněna ze dvou na druhou, jo. Takže to je 3x odmocněna ze dvou, krát odmocněna ze dvou, krát odmocněna ze dvou, V, jo. A teďko, když to udělám na tu třetí odmocninu, tak dostanu, že Ačko se rovná třetí odmocněna ze tří krát třetí odmocněná z odmocněny ze dvou na třetí je odmocněná ze dvou. Krát třetí odmocněná z toho objemu. Jo? No, takže třeba takhle by si to dalo taky napsat, no. Fuj, ale to je hnusný, to je jaký. No, to je jedno. Každopádně prostě třetí odmocněná ze tří krát odmocněná ze dvou krát třetí odmocněná z objemu. Jo? A nebo nějaký z těch předchozích výsledků. Jo? Tak, ale v tom není ani tak pointa. Pointa je v tom, že, jo, že prostě nějakým způsobem vyjádřím ten objem jako funkci té strany. Jo? A jo, tak to máme tadyhle, že jo. A to máme tadyhle. No, a pak akorát vyjádřím, pak to prostě odmocním třetí odmocninou a jsme hotoví. Jo, trošku viděli, my násobím na zdar. Tak jo, přátelé, díky za pozornost, mějte se krásně. Uvidíme se u nějakého dalšího příkladu. Čau.